Takže zdravím všechny, u dneska budeme hrát American Marksman a nevím, můžeme se podívat shop, třeba nazbírat nějaký třeba z Apexu, jako já nemám moc peněz, takže no tak na to nemám ani nic. 10 000, 12, OK, 7 000, na to nemám ani zdaleka, 7, ne, nepotřebuji tady třeba tohle, 3 000, 3 000, 3 000, 6 000, jako dobrý, 6 800, 4 000, jako nemám jako na ní, jo, ale celkem pěkná. Jo, tak na tohle nemám ani za nic. Tak třeba trading. OK. 3900. No, nemám na to. Třeba crazy. Za 1000 tady tohle brokovnici. 1000 mám, 1200. 3000. Tady mám, jako tohle bych, mám tady 24, buď, jo, tuhle si koupím, yes, equip. OK, jdem, teda hunt, free hunt, jo, play offline, můžeme si tady vybrat jakýkoliv místo, no, dám vyprostřed přesně. Jo, takhle. Kolik má naboj? 5. No v téhle hře je strašně těžký někoho ulovit. Jako něco ulovit. Je to vážně těžký. Takže doufám, že se nám za tohle video podaří něco najít. A doufejme, že i ulovil. Tam něco vidím. Tady tím asi strašně blbě míří. Ukaž. 8. A tam je něco. OK. Jdem to sestřelit, pokud možno. Já se spíš chci přiblížit trošku. Ale ne zas moc, že jo, protože zase bych je vyplašila, to já zase nechci. No, to je jedno, prostě půjdem. Tamhle taky něco je, ne? To asi nic není, tady tohle se strašně blbě míří, fakt jako děsně. Tamhle něco je. Ne, kašlu na to. Jdu se víc přiblížit. Tady to je. Tam asi počkám, až tady bude to hold breed. Dělej. Tak. Yes. Trefa. Co mě trefil? Tady. Ne, ona tam zastavila, hej. OK, doufám, že ji ulovíme. Yes, je mrtvá, ona vykrvácela. Tady jsou tady její kámoš, to taky střelíme. Yes, je to. A já už mám 0. Rychle. Ne, nezasah. No tak. Ne. No tak. Mám poslední náboj. Tady je dobrý, že vám to jak ukazuje, my tady můžeme podle krve vystopovat, kde ona je. No ty vole, tak to je svatá. Tam je ten. Jo, já už mám 0 zase. Teďka ho chci zabít, Ne. Hej, můžeš ho prosím tě trefit? Je tam. Yes, mrtvej. Něco jsem mu prostřelil, protože jinak na 2 rány by mrtvej nebyl. A to vím určitě.
Počkej, tady leží. Tak kam? Do plic, tak to si určitě vezmu. Jdem za ním. Jo, to ve videu vůbec nepůjde slyšet. Jinak prošla moje ségra teďka. Dělej! Nic nemám. Necháme ji vykrvácet, tam klidně zhebne. Teďka chci tady tohohle jelena, nebo co to je. Nevím, prvně mi to připadalo jako medvěd, ale medvěd to není. Taky plíce, no tak to prodám normálně, už mám jednoho mám. Nevím, jo, tam je box. Za to dostáváme normálně, takže peníze si šetřím na nějakou tu zbraň, nevím, jakou si koupím, ale nějakou určitě. Ale jako zatím 2 zvířata není moc, ale někdy se stane, že neulovím vůbec nic. Takže jako, aj možná dobrý. Tam je dřevo, aj. Tady jsou 2 dřeva. Dobrý. Tady zase někdo nás slyší. Když jsou takový ty čárky, jak jdem slyšet, no. Tady jak jdem slyšet. Teďka nás neslyší vůbec. Protože tam něco je. Jenomže mě se zase blbě míří. Já už budu potom mít, to jsou moje poslední. Jsou moje poslední, to je. Tam jsou, tady tohle znamená, jako, že už jsou nejak úplně vykrvácený, ale že jsou už jako zraněný, takže je bych ještě zabil. Už jsme na obzoru, ne, oni začnou už za chvilku utíkat. Ne. Jo, trefa. Ale trefil jsem, takže je to dobrý. Teďka znova prošla moje ségra zpátky do pokoje. Jinak mi se bude dělat nový, no, jako budu mít nový pokoj a tam bude moje studio, takže se na to extrémně moc těším. Tamhle. No to není on, ale je tam něco. Já mám poslední 2 náboje, kam, tak abych ho trefil do hlavy, to bych byl rád. Tak pojď. Je. Ale on by měl, doufám, vykrvácet. Poběžím, počkej, nebo... Já nemám to, ne. Vykrvácej, plus. Jinak potom se budeme muset, pokud... Jo, yes, vykrvácel. Protože já nemám náboje, takže bohužel se budeme muset vrátit do toho. Do našeho domečku. Já už teďka ještě musím běžet za ním. Jak ty hory jsou mega pěkný. Ta grafika jako celkově extrémně pěkná. No jo, já vím, že jdu slyšet. Jen když půjdu slyšet až úplně jako nejvíc, tak oni začnou utíkat. Nic jsem mu netrefil. Na 2 rány. Chci podívat, kam jsem ho zasáhl. Jo, jednou, jak kdyby, no, skoro do hlavy. A druhý dozad, takže ho určitě prodáme jako normálně, ať máme ještě místo v baglu. Já si půjdu pro tam tu krabici. Tady jsou už barikády. Nebo jako barikády, víš co? Ty bariéry, aby jsme za to nemohli. Nevím proč, ale... No tak my se tedy jdeme vrátit do té... To jsem nechtěl. Jo, tady. Počkej, teďka, myslím, že tady. Jo, to jsem taky nechtěl. Počkej, že já jsem, jo, tady ten domek. Mám lepší, jak to je toto. Jo, takže si jdeme shop. Mám zbraně z čeho? Nevím. Z tohohle. To je Apex, hej, já nechci Apex, ne. Tenhle nejde, takže z tohohle mám zbraň 100%. Z tohohle. Nebo ne?
Ne, počkej, tak z čeho? To z tohle taky ne. Trading taky ne. Apex to není určitě. Tady tohle jsem si kupoval, tu mám. Můžeš? Nevím. Já mám nevím kde. Jo, crazy, tady tohle jsem si kupoval. Jo, takže aim. Počkej, jak se jmenuje tahle zbraň. Nebo jaký má náboje aspoň. 308. 308 tyhle. Yes. 400 mám 700, takže yes. OK, teď bych měl být nabito, nebo nabito, jako chápeš, co myslím. Takže doufám, že jo. Yes. Jsou to ony. Jo, takže zabijem třeba 2-3 zvířata. Pokud najdem, jak tady můžeme střelit tady nějaký kachny nebo ptáky, co tady jako, že jo, chápeš, prostě. Že jsem tady zatím jako žádnou kačonu neviděl, tak bych ji zastřelil. Nevím, zatím tady žádný zvíře nevidím. To je marný. Celkem mě štve, že tady tohle nemá zaměřovák, ale takový ten... Oh. Počkej, teď jsem pro někoho celkem na obzoru, počkej, já nikoho nevidím, ale tady mi to ukazuje, že jsem jakože jdu hodně slyšet, ale jako nevím kde. Počkej, že by tam to někdo byl. No, to je šutrák. Co jsem si myslel, že jo. Tady se ztrácím, počkej, jako tady nejdu slyšet, počkej. Kámo, neřvěte tam děcka. Nevím, počkej. Ne? Počkej, tam to možná nejde. Jest, tam to je vlk. Nevím, že on se zase uteče, když se přiblíží moc. Vlka znám. Počkej. Tady ho nesestřelím ani za nic. Teď bych možná mohl, ne? Jasně, že ne. Už utekli, takže to je vážně. Tohle asi nikdo není. No jasně, že to nikdo není. Já jsem mířil úplně, protože já jsem... Tady jsou stopy. Tady ho nevystopuju. Tam je kdo. No, to je blbý. Tam je stádo těch vlků. Nevím. Trošku se přiblížím. No, tady bych je mohl celkem. Sakra, aspoň jednoho. No. Ne. Netrefil jsem ani jednoho. No, to je marný. Já už bych to asi dneska ukončil, takže pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, budu rád i za sdílení. A my se uvidíme u dalšího videa, zatím čus.